Dobře, děkuji. Tak já znovu všechny pozdravím a začnu. Já se jmenuji Ondřej Budín, jsem žákem oboru elektrotechnika na střední škole Centru odborné přípravy technické Kroměříž a v tomto příspěvku vám popíši cestu k IPv6 only síti na naší škole. Tak, něco na úvod. Střední škola Centrum odborné přípravy technické Kroměříž je škola, která má více než 70letou historii, během které prošla nejrůznějšími etapami vývoje. V současné době je jedinou technickou školou v okrese Kroměříž a ve 13 oborech každoročně připravuje na 600 žáků. Výuka probíhá ve dvou kroměřížských lokalitách. Na lokalitě na Bělkově se nachází budova hlavní a na lokalitě na Lindovce probíhá výuka na odloučeném pracovišti. Tak původně, jenom v rychlosti, původně to ve škole vypadalo tak, že všude byly switche, které pracují pouze s linkovou vrstvou. Síť byla rozdělena pouze na dva segmenty, jeden hlavní segment a jedna VLAN pro hosty. A byla to IPv4 only síť plus tedy na pozadí probíhala nějaká ta komunikace pomocí IPv6 a link local address. Vůbec tam nebyla řešena žádná first hop security, takže vlastně kdokoliv přišel do školy, tak připojil se do ethernetové zásuvky, tak byl připojený v tom hlavním segmentu školní sítě. No a bránou do internetu, firewallem, překladačem ADS a VPN koncentrátorem byl Mikrotik Cloud Core Router. Wi-Fi pokrytí zajišťovaly přístupové body z XL, trošku už staršího data, ta instalace proběhla v roce 2012. Tak, IPv4 konektivitu před dvěmi lety zajišťoval ISP tehdejší zlínské NVT v divize Internet. Teď je to vlastně dceřiná společnost vlastněná Nordic Telecom Regional. Na rozdíl od rezidentních zákazníků jsme měli štěstí a měli jsme možnost zprovoznění IPv6 konektivity. Takže to jsme využili a vlastně po požádání požádali jsme o zřízení IPv6 konektivity s tím, že potom nám volal technik, k čemu jakože IPv6 potřebujeme. No, každopádně potom e-mailovou zprávu dorazil delegovaný prefix adresa na van rozhraní a adresa brány. S poznámkou, že DHCPv6 by měl fungovat také, což pravda nebyla, protože žádná DHCPv6 služba tam neběžela. Jedná se tedy o statickou konfiguraci a staticky verutovaný prefix. Jenom tu mám ještě takovou poznámku, že IPv6 adresy DNS resolveru poskytovatele neznáme, což nám ale nevadí, protože ty podléhají blacklistu ministerstva financí, tak bychom je stejně pravděpodobně nepoužili. A ještě taková důležitá věc, všechny pocítě adresujeme pouze v prefixu, kterým o velikosti 56 bitů, byť teda máme nadelegovaný 48-bitový prefix, přesto adresujeme pouze z prefixu 56-bitového, aby v případě, kdyby se v budoucnu měnil poskytovatel připojení, tak aby jsme nebyli omezení tím prefixem větším. Tak, co se týče odloučeného pracoviště, tam se IPv6 konektivita řešila asi o rok později. Tam došlo k takovému incidentu, že technici úplně nepochopili naše požadavky, a vlastně ten prefix, který měl patřit na to odloučené pracoviště, tak
narutovali na, vlastně na tu budovu hlavní. Takže nastala taková podivná situace, kdy vlastně na hlavní budově byly narutované dva 48-bitové prefixy a byly tam dvě spojovačky. No a potom jsem se samozřejmě divil, proč na té Lindovce, na tom odloučeném pracovišti, mi IP6 konektivita nefunguje. A vlastně opět adresujeme pouze z prvního 56-bitového prefixu. Tak, fáze první. IPv6 v rámci možnosti instalovaného hardware. Na začátku teda zamýšlel jsem se nad volbou přechodového mechanismu. Obecně moc možností v přístupových sítích není, což je ale dobře. Buď máme možnost na 6.4 v kombinaci s DNS 6.4 nebo dual stackem. Bohužel, jak jsem říkal, měli jsme tam Microticloud Core Router, kde běžel systém RouterOS ve verzi 6, který podporuje pouze dual stack. Takže volba byla jasná, použil jsem dual stack. Metoda autokonfigurace. To je hodně zajímavé téma. Buď uvažoval jsem, jestli použít bezestavovou, autonomní nebo stavovou autokonfiguraci. V systému RouterOS verze 6 je problém, že ten DHCP V6 server, který je součástí, tak nepodporuje přidělování ADS, ani nepodporuje bezestavové DHCP V6. Takže DHCP V6 server, který je součástí RouterOS, jsem použít nemohl. Potom byla další možnost použít Microsoft DHCP V6 server, protože my jsme používali, pro IPv4 jsme používali Microsoft DHCP server, tam jsem ale narazil na problém s identifikátory, kdy se tam samozřejmě používá DUID, což je správně, ovšem ve školním prostředí se typicky stanice v učebnách instalují tak, že se nainstaluje operační systém na jednu učebnu, na jeden počítač a potom obraz disku se naklonuje na všechny ostatní počítače v učebně. Takže tím dojde i ke naklonování toho identifikátoru, tudíž by tam potom vznikaly duplicitní identifikátory, což je nepřijatelné. Takže jsem se rozhodl, že teda půjdu tou jednodušší cestou a zvolím konfiguraci bezestavovou. Bohužel za opět v systému RouterOS je další problém, kdy nelze ke každému interface zvlášť definovat vlastní IPv6 adresy DNS resolverů, takže tam jde nastavit pouze jedna konfigurace, která je systémová a použije se pro všechna rozhraní. Což je opět problém, protože typicky pro hosty je potřeba nastavit jiné adresy DNS resolverů než pro sítí, kde jsou stanice ve Windows doméně. Tak, zajištění bezpečnosti end-to-end connectivity, což je opravdu věčné téma. Já jsem nad tím hodně přemýšlel, nakonec jsem se přiklonil k dvojímu řešení a to tak, že pro segmenty, kde se vyskytují školní stanice a síťové prvky, tak jsem zvolil restriktivní konfiguraci firewallu. Takže nelze na tato zařízení nelze z internetu navázat spojení. Co se segmentu pro hosty týče, tak tam pro hosty, pro osobní zařízení žáků a zaměstnanců školy, tam jsem to nechal volnější. Spojení lze navázat z internetu, tak kdyby to někdo potřeboval nebo nějaká aplikace to potřebovala využít, typicky nějaký komunikátor. Zabezpečení tudíž padá na koncová zařízení, jejich uživatele a výrobce. Ale hlavně je, že nikoho neomezujeme.
Tak, potom, co jsem tohleto všechno, co jsem se tak rozhodl, jak to budu konfigurovat, tak jsem teda přistoupil k té konfiguraci toho samotného routeru. Samozřejmě opět systém router OS, IPv6 funkcionality jsou tam zvlášť v balíčku, ten balíček je ve výchozím stavu zakázaný, ve škole byl zakázaný také, takže jsem ho musel povolit a startovat router, což znamená výpadek. A potom už stačilo jenom přidat ADSu na WAN rozhraní, přidat jednu statickou routu podle informací od ISP a vlastně IPv6 konektivita byla funkční na tom routeru samotném. Potom hned jsem se pustil do konfigurace IPv6 firewallu, protože ten je zvlášť. Byl hodně inspirovaný v IPv4 firewallem, ale místo ICMP je tam ICMP V6, takže jsem kladl důraz na správné filtrování ICMP V6, což je důležité, jinak by nám ta IPv6 moc nefungovala. A kompletně tam chybí NAT, což může být v nějakých některých situacích problém. Obvykle, když potřebujete vyměňovat prefix, překládat prefix, a takže na čest, a teda na rozdíl od IPv4 firewallu, tak tam máme tak tam je povolené navázání spojení s WAN rozhraní, protože tam není žádný NAT, tak u těch hostů je to možné. A potom stačilo jenom přidat vlastně adresu na rozhraní těch jednotlivých LAN rozhraní. Tak potom, co jsem přidal adresu na LAN rozhraní, tak jsem se pustil do konfigurace serveru. Tady jenom to v rychlosti proletím. Windows server bez problému, aspoň samotný operační systém. Běží tam nějaký server s Debianem, tam je to taky bez problému. Až jako na první problém, který jsem u serveru narazil, byl, že a těch samotných operačních systémů, že běží nám tam asset SMC virtual appliance, což která vlastně nepodporuje vůbec IPv6 protokol. Kdyby chtěla, aby vlastně SMC podporovalo IPv6, tak by se ta aplikace musela nainstalovat na Windows server například. Konfigurace webových služeb, tak operační systémy IPv6 konektivitu měly. Teď jsem se pustil do těch aplikací, které tam na těch serverech běží. Webové služby běží na Debianu, máme tam Nginx v roli reverzního HTTPS proxy serveru. No, ostatní webové aplikace běží v Docker virtualizaci. Tady jsem narazil na problém, kdy vlastně Docker Network za prvé, že nepodporuje IPv6 only síť, vždycky tam musí být IPv4. A na druhý problém jsem narazil v momentě, kdy jsem potřeboval ty sítě spravovat pomocí Docker Compose, takže jsem vlastně měl všechny konfiguráky napsané ve verzi Docker Compose 3 a potom jsem zjistil, že IPv6 od verze 3 ten Docker Compose nepodporuje. Takže Docker, nemohl jsem se tomu moc věnovat, takže Docker na pozadí běží, ty aplikace v Dockeru běží stále IPv4 only, nicméně verzní proxy. Na reverzní proxy je IPv6, takže ty webové aplikace jsou přístupné pomocí IPv6. Do tohohle momentu vlastně jsem nechal autokonfiguraci vypnutou, protože servery jsme konfigurovali staticky, takže když všechno fungovalo, webové služby byly po internetu, po IPv6 dostupné, tak jsem si řekl, že by bylo už na čase zapnout tu autokonfiguraci. Zapnul jsem teda, povolil jsem volbu advertisement v router OSu
a ten, ten směrovač tedy začal rozesílat ohlášky. Tím pádem všechny stanice z Windows získaly automaticky globální IPv6 adresy, typicky dvě adresy, a ostatní zařízení v síti. Jo, proč mluvím o Windows? Protože ostatní zařízení v síti mají podporu vypnutou nebo podporu IPv6 vypnutou nebo IPv6 nemají vůbec. Tak kromě teda Windows stanic v síti jsou i byly síťové tiskárny. Síťové tiskárny jsou obecně bez problémů, ale měli jsme záhadné problémy. Na těch tiskárnách obecně IPv6 funguje, ale měli jsme záhadné problémy s tiskárnou Konica Minolta ve více směrech. Měli jsme tam problém s IPv6, s 802.1x autentizací, takže nakonec se jediným východiskem potom, kdy ani dodavatel nevěděl, co s tím, tak se to vyřešilo rozvázáním smlouvy o nájmu a nahrazením za jinou tiskárnu. Potom tam máme ještě v síti jednu obskurní 3D tiskárnu, která nemá ani webové rozhraní, nepodporuje IPv6, a když si otevřete ten software pro Windows na ovládání té tiskárny, tak na vás vyskočí okno, zadejte IP adresu a jsou tam čtyři políčka oddělené tečkou, takže tam úplně IPv6 kompatibilní nebude. Potom jsem narazil na další věc, kdy software k HP tiskárna vlastně vyžadoval IPv4 adresu nebo vyžadoval zadat přímo IPv4 adresu nebo chtěl doménové jméno, ale stejně z toho doménového jména si vzal nebo hledal pouze ten A záznam. Takže opět pro konfiguraci této tiskárny byla potřeba IPv4. Tak obecně tiskárny, všechny tiskárny, kterými přišly pod ruku, tak měly IPv6 ve výchozím stavu vypnutou, a to ve webovém rozhraní. Takže nejdřív je potřeba se na tu tiskárnu přes IPv4 připojit a až potom IPv6 povolit. Samozřejmě, když se řešila ta nová tiskárna, tak tu tiskárnu přijeli instalovat nějací technici, když jsme tam měli požadavek na aktivaci a zprovoznění IPv6 konektivity, tak na nás hleděli, proč to chceme, že to nikdo nepoužívá a vlastně nikdo s IPv6 na tiskárnách moc nemá praxi. Je to vlastně podobně, na podobný problém jsme narazili na 802.1x autentizaci u tiskáren, kdy vlastně sice to tam implementované je, nikdo to nepoužívá a moc se to netestuje, takže s tím jsme taky měli nějaké problémy. No a v momentě, kdy teda tiskárny si vlastně pomocí autokonfigurace a autonomního získání IPv6 adresy pomocí AUI64 získali adresy, tak jsem ty adresy vzal a ručně jsem je přiřadil do DNS zóny vedle A záznamu. Tak co se lokální dopředné a reverzní zóny týče, historicky se používá zóna copkm.local. Tyto DNS jsou dostupné pouze lokálně. Tady je výhoda, že stanice a servery z Windows, které jsou ve Windows doméně, tak provedou automatickou registraci své IPv4 a IPv6 adresy do zóny, ale tady je takový problém, že řekl jsem IPv6 adresy, jedné adresy, takže oni se zaregistrují pouze jednu adresu, jednu globální adresu a zpravidla tu trvalou, ne tu preferovanou. Takže potom dochází k tomu, že oni sice ve vezním DNS mají zaregistrovanou trvalou adresu, ale tu adresu, kterou používají častěji nebo ji upřednostňují, tak tam chybí. Což je problém, pokud třeba na firewallu potřebujete identifikovat nějakou stanici, tak,
tak vám prostě ty DNS záznamy chybí, protože to prostě nepřekládá. Takže mě to donutilo, hledal jsem nějaké řešení, donutilo mě to na všechny stanice v doméně rozdistribuovat startup script přes group policy, který vlastně všem stanicím zakáže rozšíření privacy extension, vynutí použití AUI 6.4, aby se ty IPv6 adresy v průběhu času neměnily, tudíž protože jsou odvazené od MAC adresy a vlastně ta IPv6 globální adresa je v systému potom jedna. Tak tímhletím by byly vyřešené lokální záznamy. Ovšem, ty servery jsou pouze lokální, nejsou publikované do internetu, takže v internetu vezní záznamy chybí. Protože ISP nepodporuje nějaké dynamické vezní nebo dopředné záznamy, tak jsem byl nucený spustit vlastní instalaci DNS, zvolil jsem Knot DNS od CZNIC, protože jsem věděl, že pravděpodobně jako jediný DNS server, jmenný server, tak podporuje dynamické generování vlastně IPv6 vezních a dopředních záznamů na základě IPv6 adresy. Jo, tohle to řeší vlastně modul Syntheco, který vlastně se stará o tu syntetizaci těch adres, teda těch jmenných záznamů. Výhodu to má tu, že z internetu není vidět název konkrétní stanice, přesto tam nějaký reverzní záznam existuje. Potom mluvil jsem tu o 802.1x autentizaci. Já tvrdím, že 802.1x autentizace ve škole bez Eduroamu nemá smysl, takže jsem naši školu připojil do Eduroamu. Mimo jiné jsme získali konfiguračního asistenta pro konfiguraci suplikantů 802.1x suplikantů v klientech. A tady je, proč to zmiňuju, protože monitoring českého Eduroamu i národní ACEX server je stále IPv4 only, takže to je trošku smutné, ale snad se to brzy podaří změnit. Jenom ke konektivitě v Eduroamu, Eduroam politika doporučuje IPv6 konektivitu, takže my tam máme. A sběr pro data retention jsem řešil tak, že v tom router osu se přidalo do firewallu logovací pravidlo, které logovalo všechny navázané spojení na syslog, kde se vlastně tyhle metadata archivovaly po dobu 6 měsíců. Tak, tohle to byla fáze přerušení. 20 minut do konce, jo? Takže prosím, dobře. Zrychli. Dobře. Tak, fáze první. Ve fázi druhé, zvýšení kybernetické bezpečnosti ve vybraných organizacích zřizovaných Zlínským krajem. Tohle to byl projekt, který se už před těma dvěma rokama připravoval. My jsme o něm věděli. Je to projekt Zlínského kraje, zkráceně KBPO. A podle webových stránek Zlínského kraje cílem bylo zabezpečení informačních systémů jednotlivých příspěvkových organizací a dodávka nových moderních technologií. Jenže my ve škole jsme IPv6 měli, všechno nám fungovalo a teď přišel KBPO, který s implementací IPv6 nepočítal. Jenom ještě doplním, že projekt KBPO ve zkratce znamená to, že přijedou do školy technici, odpojí všechny switche, firewall a vyndají je a připojí nové. Takže vlastně kompletní předělání celé sítě.
to je KBPO, je IPv4 only, bo k IPv6 se chová, jako kdyby neexistovala. Tady jenom k tomu taková poznámka, že že se tam nemyslelo ani IPv, na IPv6 Face of Security, což musíme myslet i na IPv6, když ji nepoužíváme, protože pořád v síti máme link local IPv6 adresy. Takže bylo dohodnuto, že IPv6 si vyřešíme sami, ale budeme částečně závislí na krajském IPv4 only data centru a jeho službách. Takhle jenom ve zkratce pro ilustraci vypadá to nová topologie sítě. Adresní plán. Jedním z témat projektu KBPO byla segmentace sítě do více VLAN. KBPO přinesl nějaký IPv4 only adresní plán. Byla tam možnost upravit, čehož jsem využil, takže jsem plán navrhl úplně celý znovu, včetně toho, že se tam počítalo s IPv6 protokolem. Takže naše škola je jedna z mála škol, která má vlastní adresní plán. Tak, tohle tu část přeskočím, protože nemáme čas, tady jenom celkem je tam asi 18 VLAN a do těch VLAN jsou rozděleny většinou pomocí rádiu serveru, tak se rozdělují zařízení podle vlastně typu a účelu. Tak dodávané prvky a podpora IPv6. V rámci projektu byly dodány, nebo máme k dispozici dva kusy FortiGate 81E, potom 11 switchů, 11 switchů HPE, 5130 a jeden switch Aruba, pardon, což není úplně nepříjemné konfigurovat, studovat, jak se ten switch konfiguje oproti těm ostatním, když je jenom jeden. Wi-Fi pokrytí zajišťují přístupové body Aruba, IAP a potom v krajském datacentru ve Zlíně běží společná část pro všech vlastně 50 příspěvkových organizací, vlastně 50 středních škol ve Zlínském kraji, což je teda Aruba Airwave pro centrální management přístupových bodů a potom centrální řešení syslog serveru PRTG a potom monitoring PRTG. A tady k tomu ještě doplním, že ve škole běží PRTG sonda, která je IPv6, která podporuje IPv6 pouze mezi tou sondou a tím centrálním řešením se přenáší data po IPv4. Tak FortiGate 81E, v rychlosti to proletím, IPv6 zase ve výchozím stavu deaktivovaná, obecně podpora pro IPv6 je chvalitebná, ale ne však výborná. Je tam captive portál, který nepodporuje dual stack. Potom Fortinet VPN nepodporuje opět dual stack, stejně tak jako Fortinet single sign-on agent. A potom některé části toho webového rozhraní pro konfiguraci toho firewallu IPv6 nepodporují vůbec, takže je potřeba využít celý. Takhle nějak vypadá ve FortiOSu konfigurace jednoho rozhraní. Tady jenom k tomu řeknu, že je to docela nešikovně zpracované, protože pro tu konfiguraci těch ADS DNS resolverů tak je potřeba třikrát změnit kontext. DHCP server bezestavový konfigurace docela jednoduchá, potřebujeme jej kvůli podpoře starších Windows v IPv6 sítí.
Tady takhle vypadá ta hlavní část toho firewallu, což jsou nějaké policy. Tady v té první části, co jsou IPv4 policy, tak tam je jedna sekce navíc, což je ZK, jako Zlínský kraj, a vlastně tam jsou všechny ty policy, které se starají o to propojení naší školy s centrem ve Zlínském kraji, s datacentrem ve Zlínském kraji, ve Zlíně. Tak tohle to byly IPv6 a IPv4 policy. Já samozřejmě jakožto u IPv6 sítě jsem potřeboval řešit nad 6.4 na 6.4 bránu, což FortiOSI podporuje. Bohužel tam je problém, že nad 6.4 na 6.4 policy, které vlastně řeší ten překlad meziprotokolový, tak nepodporují bezpečnostní profily pro filtrování obsahu, což je docela důležité, protože to je asi důvod, proč si tenhle takový firewall budete kupovat. Takže profily podporují pouze IPv6 a IPv4 policy, takže jenže v momentě, kdy se použije na 6.4 policy, tak se už IPv6 nebo IPv4 policy neaplikuje. Tudíž přemýšlel jsem nad tím, co s tím. Napadlo mě teda, že vlastně nad 6.4 bránu přesunout na další router, jenomže další router jsme neměli k dispozici, takže jsem využil takové namespace, což ve FortiOSu se tomu říká vedom, takže vlastně takový virtuální router. Vytvořil jsem teda novou vedom, která je pojmenovaná na 6.4 a tato vedom je propojená s root vedom pomocí vedom linku se spojovací dual-stackovou sítí. V této vedom je potom vlastně ta samotná na 6.4 brána. Tady v těch rámečcích je teda zvýrazněno, jak je to propojené. Takhle vypadá samotná vlastně ta na 6.4 vedom, kde je vlastně jediná policy, která se stará o to, aby prováděla ten meziprotokolový překlad. FortiClient a FortiGate SSL VPN je proprietární VPN protokol od Fortinetu, podporuje IPv6, ale nepodporuje dual stack. A tu IPv6 podporuje jenom pouze v případě, že samotný klient má k dispozici IPv6 konektivitu. Což není vůbec ideální. A teď ještě k tomu jsou další problémy, že FortiClient pro Windows IPv6 v tom single stacku teda podporuje, FortiClient pro Android tam je nějaká chyba, kdy je možnost tu IPv6 použít, tak to prostě timeoutuje a ten klient se nepřipojí. FortiClient pro Linux neexistuje, ale existuje neoficiální balík OpenFortiVPN, který opět IPv6 nepodporuje. Na GitHubu je založená issue z roku 2017. Máme dvě lokality, ty jsou propojené ve zkratce IPsec VPN tunelem. Pro každý protokol se používá zvlášť tunel, což ale není nutné, a routing zajišťuje OSP VZ3 a VZ2 pro IPv4. Když jsem tam chtěl přidat ten IPv6 tunel, tak jsem narazil na problém, že ten průvodce, který je součástí toho grafického rozhraní, tak jak si IPv6 vůbec nepodporuje, takže bylo nutné použít terminál CLI. Tady routing mezi těma dvouma lokalitama zajišťuje OSP VZ3 a OSP VZ2, to už jsem říkal. Samozřejmě OSP VZ3 potřebuje k provozu link local adresy, ale v tom FortiOSu prostě se tam vytvoří nějaké virtuální rozhraní na konci toho tunelu, které ale link local adresu nemá. A FortiOS má takovou vlastnost, že
že nemůžete nastavit tomu rozhraní vlastní link local adresu. Což jsem, přemýšlel jsem, co s tím, napadlo mě, že do toho políčka pro globální adresu v tom grafickém rozhraní napíšu teda link local adresu, co se stane. No, ono to fungovalo, jenže potom, když jsem potřeboval vytvořit na jiný interface, přidat na jiný interface opět link local adresu, tak mi to napsalo hlášku, že vlastně tato síť už je použitá na jiném rozhraní, což je absolutní blbost, protože link local adresa je prostě dostupná pouze na lince. Takže jsem přemýšlel, jak to obejít. Naštěstí funguje to, že vlastně trochu modifikuju ten prefix pro link local adresu modifikuju ten prefix pro link local adresu na každém rozhraní. Tudíž se to tváří, že tam je link local adresa, ono to nějak funguje a vlastně nic tam nekoliduje. Takhle se jenom ve zkratce vypadá konfigurace toho OSPF V3. Zase opět je nutné CLI. A potom tedy, to byl teda FortiGate Firewall, potom kvůli vlastně vyšší propustnosti, taky se tam provádí routing ještě na vlastně L3 přepínači, tam běží systém HP Confer, ten ale nepodporuje OSPF, takže routing tam je řešený staticky. Takhle, tak tady je jenom ukázka, jak se tam přidává statická routa do konfigurace a mám tu k tomu takovou poznámku, že ten konver nepoužívá kanonický zápis IPv6 adres, protože tam všude se tam objevují velká písmena. Autokonfigurace v tom systému konver a vlastně DNS v ohláška směrovače, takhle vypadá nějak konfigurace toho rozhraní. Je tam nastavená link local adresa, globální adresa a je tam povoleno zasílání ohlášek směrovače. Ten projekt KBPO počítá s tím, že se omezí dostupnost mezi těma VLANama pomocí ACL na tom switchi, což jsou tam zvlášť ACL pro IPv4 a zvlášť ACL pro IPv6. Takže já jsem tam nakonfiguroval ACL pro IPv6. Potom jsem ale narazil na bug, když jsem potřeboval to ACL přiřadit na nějaký konkrétní interface, tak jsem zjistil, že jsem po prvním přiřazení už na další interface to ACL přiřadit nelze a napsal to nějakou chybovou hlášku. Tenhle ten problém se vyřešil upgradem na novější verzi firmware a v této verzi je další problém, kdy v momentě, kdy v tom ACL jsou permit pravidla přímo pro jednu adresu, vlastně pro jednu IPv6 adresu /128, takže tyto pravidla jsou ignorována a jako kdyby tam nebyla. 5 minut. Takhle si jenom vypadá konfigurace celého toho ACL-ka. First hop security. Tyhle ty síťové přepínače umožňují řešit first hop security jak na IPv4, tak na IPv6. Tak jsem toho využil a pozapínal jsem tam všechny. Pozapínal jsem tam DHCP V6 snooping a AA guide policy a další. Tady je třeba IPv6 Service Guide konfigurace. Konektivita pro hosty. Na začátku jsme konektivitu pro hosty řešili pomocí 802 jiných autentizace, což byl problém, nikdo to nedokázal nakonfigurovat, takže jsme byli nuceni použít Captive Portal,
Fuelty podporuje IP6 Active Fuelty, ovšem je tam problém s dual stackem, takže logickým řešením bylo IPv4 odstranit a přijít na IPv6 síť v kombinaci s NAT64 a DNS64. Musel jsem tam zapnout DHCP V6 server kvůli starším Windows, aby vlastně ta Windows stanice dostala informace o DNS serverech a v systému FortiOS máme vlastní šablonu pro přihlašovací stránku a vlastní systém pro správu účtu pro správu účtu v LDAP databázi. Takhle vypadá nějak ta přihlašovací stránka. Takhle vypadá generování kartiček v tom vlastním systému a takhle probíhá registrace hosta. Tohle to byly hosté. K síti se ovšem připojí osobní zařízení žáků a zaměstnanců školy. Ti využívají sítě EduRoam nebo vlastně na Wi-Fi nebo na internetu. Tam se používá pouze 802 Linux autentizace. Všechno tohle to je IPv6 only síť, že není tam žádná IPv4 a je tam vlastně nad 64 brána. Protože žáci a zaměstnanci mají prostě relativně nové modely telefonů a takže tam prostě s IPv6 problém není. Co se Wi-Fi pokrytí týče, tady jsem narazil na velký problém, který ještě vyřešený není. A řeší se co s tím ve zkratce jde o to, že IAP v režimu instant, tak prostě tam dochází k tomu, že multicast z jedné VLANy se přenáší do VLANy druhé, tudíž ohlášky směrovače autokonfigurace je závislá na multicastu, takže dochází k tomu, že ten klient si nakonfiguruje třeba 6 různých ADS pomocí ohlášek směrovače ze 6 různých VLAN, což je problém, protože IPv6 konektivita je potom rozbitá. Tenhle ten problém je nahlášený už od prázdnin roku 2019, zatím to není nějak vyřešený. My s tím moc dělat nemůžeme, protože celý ten klaster se spravuje pomocí Airwave, který je centrální pro všechny školy v kraji, takže tam nemáme plný přístup. Takže momentálně se hledá řešení, jak z tohohle problému ven. Monitoring, PRTG v krajském datacentru, tam jenom poznámka, je potřeba monitorovat IPv6 a IPv4 adresy, zvlášť v případě dual stacku. A poslední část, záložní. Myslel jsem i na záložní IPv6 konektivitu. Nyní je teda ve fázi příprav. Primární ISP totiž měl několikrát problémy s IPv6 peeringem, takže některé sítě IPv6 sítě nebyly dostupné. Bohužel nezafungoval ten moment ani mechanismus Happy Ables, který vlastně normálně by celou IPv6 v tom systému prohlásil za nefunkční, jenže zrovna v ten moment servery Microsoftu, proti kterým se Happy Ables ověřovalo funkčnost IPv6 konektivity, tak dostupné byly, tudíž došlo k takovému podivnému stavu, který poskytovatel vlastně vyřešil až za několik dní. Tudíž by bylo vhodné tam mít nějakou záložní linku. Řeší se momentálně záložní VDS linka od T-Mobile. Co se přepínání konektivity týče, tak v síti ZUS je to naplánováno tak, že v síti zůstane i při výpadku primární prefix, jenom ten firewall
jenom na firewallu, bude v momentě přepnutí na záložní linku probíhat nad 6.6 překlad prefixu z primárního prefixu na sekundární. Tohleto řešení by mělo jít řešit v rámci IPv6 policy a SD-WAN ve FortiOSu. Tak a ještě taková dobrá zpráva nakonec. Nakonec ve škole se používá systém agent, cloudová aplikace, původně IPv4 only. Tak jsem si řekl, bylo by fajn, kdyby to běželo i na IPv6. Tak jsem napsal jeden e-mail a vlastně na provozovatele toho systému z pozice žáka s prosbou o splnění IPv6. No a za několik dní celá aplikace už běžela na IPv6. Takže taková pěkná zpráva, že někdy stačí jeden e-mail. Tak, na závěr jsem si, jako jde to, ale bez trpělivosti se neobejdete, obzvlášť s Aruba IAP máme velké problémy stále. Asi budete za blázna nebo za hračičku, všichni se budou ptát, k čemu to je. Ve spoustě situací jsem na to narazil. Potom jsem přišel, nebo samotnou implementací mi zkomplikovalo spoustu bugů nebo chyb ve firmware. A potom ještě další problém, třeba i u toho FortiOSu byl problém najít nějakou pořádnou dokumentaci, která by se věnovala těm IPv6 funkcionalitám, jak to správně nakonfigurovat. Ale přesto bych řekl, že to stojí za to a šel bych do toho znovu. Tak, to je ode mě všechno. Já děkuji za pozornost. Super, děkujeme. Tak, máme tady spoustu dotazů, takže já tady s dovolením přelezu na Slido. Tak a pojďme na to od začátku. Proč se neopravilo dogenerování DUID klonovaných počítačů, namísto toho se přiděluje podle MAC adresy? No, to jedna možnost samozřejmě byla, jenomže já jsem to mohl doopravit u všech počítačů. Problém byl v tom, že v momentě, kdy se budou instalovat nový počítače, tak já ty počítače neinstaluju já, instaluje je někdo jiný. A ten člověk už by prostě musel myslet na další věc a v momentě, kdyby na to zapomněl, tak prostě by z toho byly akorát problémy. Výborně. Jaký má smysl generování jména počítače s adresy? Nemělo by to být spíš odvozené z DHCP serveru? To je zřejmě otázka k tomu, k té části ohledně DNS reverzního. Tak ty DNS reverzní záznamy, co se to knot DNS jméného serveru týče, tak ty jsou tam jenom, aby tam nějaký byly. Tam jako asi ideální by bylo použít tu zónu, která je lokálně, bohužel tam se používá ta local doména, která by to celá zkomplikovala. Tak. Jestli jsem teda správně pochopil otázku. Uvidíme, nikdo se nehlásí, ne. Aha, mě nějak zmizel ten seznam lidí, takže já bych to neviděl, kdyby se hlásil, už je vidím. Tak, dobře, pojďme dál. Jarda Zdeněk ze Silicon Hillu se ptá, neuvažovali jste nad využitím DHCP Y6D nebo ISCK a DHCP V6 serveru místo Microsoftího, protože ty oba dva umí Mac identifikátory místo DUIDu? No, tam je předpokládám nutnost, aby ty DHCP V6 servery byly na lince, je to tak? Nepochybně, protože aha, ten relay agent to většinou nepřenáší. Takže tam napadlo mě to, že bych na server protáhnul všechny VLANy, ale problém byl v tom odloučeném pracovišti, tam žádný server neběží, takže tam by to bylo poněkud komplikovanější tohleto celé vyřešit. No. Tak jo, záložní linka, co se stane s službami hostovanými ve škole? Máte ve škole nějaké služby jako web nebo tak? Běží tam web,
mimo jiné, bo samozřejmě tyhle ty služby při výpadku záložní konektivity by byly nedostupné. To asi než, jinak než PIAD sama by nešlo pořádně řešit. Jasně. Aruba AP, zkoušeli jste jich běh na V6 only? Myslím, že tohle to si odpověděl. Tady opět, já bych to velice rád vyzkoušel, za prvý byl jsem zaneprázdněný tím, že jsem řešil prostě ten multicast, který se tam přenáší mezi těma VLANama, takže to zabralo strašné množství času vůbec to někomu vysvětlit, dodavatelům to vysvětlit a vůbec popsat ten problém na podporu HPčka a tak dál. Takže rád bych to vyzkoušel, ovšem zase je to zkomplikovaný tím, že ten cluster se spravuje pomocí Enwave, kde máme omezený přístup a ten běží v IPv4 only datacentru ve Zlíně. To je strašné. Mimochodem, tady ten problém s mícháním VLAN v rámci Aruba IAP, já jsem o něm poprvé slyšel od lidí z CZNICu, kteří takhle postavili Wi-Fi síť v době, kdy se stěhovali do Milišovské, což bylo v roce 2015. Jo, takže je vidět, že ten problém už tam trvá 5 let a nikdo ho dodneska nebyl schopen spravit. A nakonec to vyřešili, takže si koupili kontroler, protože to prostě zjistili, že to jinak nejde. To no, je strašně, jako to je to tristní. Tohle je opravdu velký problém, měli jsme s ním hodně, doteď s ním máme strašný problém, protože to pořád není vyřešený, nikdo neví, co s tím. Podpora HPčka navrhuje takové věci ve smyslu zakažte ICMP V6, použijte DHCP V6 a takovýhle věci, kravinu, což samozřejmě to nemůže fungovat. Protože za prvý většina klientů jsou tam s operačním systémem Android a vůbec jako zakazovat ICMP V6 je. Ale bez ICMP V6 hlavně nebude fungovat objevování sousedů a nebude fungovat, nenastaví se routování, takže jako... Takže... To jako prostě nebude fungovat. Prostě blbost, no. Jak se k tomuto staví vedení školy? Zaplatili vás za to? Já jsem to dělal v rámci práce středoškolské odborné činnosti, takže já jsem tam vlastně k těm síťovým prvkům měl takhle přístup. Takže dělal jsem to v rámci středoškolské odborné činnosti. Výborně. Takže nezaplatili, jinými slovy. Ne. No, ale ono stejně nejlepší práci vždycky lidi udělají zdarma, to je jako známá věc. Tak, používáte ve škole NetBIOS SMB a pokud ano, nebyl s nimi v IPv6 síti problém jakožto u služeb, které ke své funkci používají mimo jiné broadcast, který v IPv6 není? Musím se přiznat, že ani pořádně nevím, co to je. Sdílení souborů ve Windows. Jo, jasně, no napadlo mě to. Žádný problém jsme tam nenarazili, no. Já bych jenom možná uvedl na pravou míru, že samozřejmě to, že v IPv6 není definován broadcast jako takový, je jenom důsledek toho, že tam je definován multicast, což je mnohem širší pojem, jehož součástí pod množinou je i ten broadcast, takže jako to, že v IPv6 není broadcast, není až tak úplně pravda. Je tam multicastová skupina pro všechny hosty na lince, což je ekvivalent broadcastu. Tak, a kolik se vás na zprovoznění IPv6 podílelo, poslední dotaz? Byl jsem to sám. Neuvěřitelné. A jak vypadá vlastně jako IT, řekněme, personální zajištění té školy? Kdo se tam o to stará, kromě tebe? Tak stará se tam o to člověk, který vlastně, který není síťař, takhle bych to řekl. Aha, takže v podstatě nikdo. V podstatě nikdo, no. Aha, tam to fungovalo v takovém režimu, že to tam externí firma, to tam když se nainstalovala a udržovalo se to tam nějakým způsobem v chodu. No. Jasně, a v tu chvíli mě teda připadá další otázka, co se s tím stane potom, co z té školy odejdeš? Tahle ta otázka je ještě otevřená a vedení to aktivně řeší. Dočkali jste se poděkování za podporu IPv6 od některého uživatelů? Požadoval někdo IPv4? IPv4 předpokládám v těch sítích pro hosty nikdo nepožadoval, já jenom v jednu chvíli jsem se setkal s nějakým telefonem, který měl Android, ale ta IPv6 tam fungovala jenom v momentě, kdy měl IPv4 adresu. Ano. S tímhle jsme se setkali i na nějakém IPv6 semináři. Ale naštěstí ten člověk si za pár týdnů koupil nový telefon, takže nebylo potřeba to nějak dál řešit.
Tak to je ideální řešení problému samozřejmě. Nějaký incident spojený s používáním IPv6? Zatím naštěstí nic. Super, tak jo, já bych to tady ukončil, už jsme 10 minut přes čas, ale myslím si, že to byla velice dobrá přednáška, předpokládám, že slajdy samozřejmě dáš k dispozici jako ostatní přednášející, takže si to můžou projít třeba ještě jednou v klidu, můžou si taky přečíst určitě tvoji středoškolskou odbornou činnost, která je určitě někde veřejně dostupná. Veřejně není zatím. Není? A neplánuješ? Tak dobře. Nějaký vhodný místo by bylo potřeba najít. Tak my to můžeme klidně zahostovat na stránce téhle akce, jako to není dobře, problém. Můžeme se tak domluvit. Tak, ještě tady někdo napsal do chatu na Zoomu a já to podepisuju, takže to přečtu. Ondřej, máš můj obdiv stejně jako Blažej, držím pěstí, ať se vám nadšení a Island vydrží. Já to podepisuju a moc vám oběma děkuju. Ne, taky děkuju. Virtuální potlesk.